Poprosíme další kvalifikační na skupinu programu a pustíme se na zastávce skrýdů. Kvalifikaci se vlastně až postupující na zastávce na náhledu na kontušku. Přesně všechny pokračujeme vedoucí. Jedná se tedy také o kvalifikační skupiny. A tady hlavní hala můžeme na kontušku vidět na programu Soukově a Rakouska kapitálu. Když prokonání, thank you.
Bye.